pošli to dál a Magic Free Groove! Co od tebe svět počíná? To jsem já a to jsou tři lidi. A těm já pomůžu. Já to udělám. A oni zase udělají něco pro tři další lidi. To už je devět. A pak pomůžou další tři. Některý lidi jsou zvyklí na to, že věci jsou takový, jaký jsou, i když se jim nelíbí. Bojí se a radši to vzdají. Magic Free Group, pošli to dál. Sedmdesát trojka.